Vidíte, že není lehký soupeř. Jste se přesvědčili minule Vltavín, Bohemka, teďka tady byl Most. Ty manšafty hrajou v klidu a prostě Most má hodně vodu, nemůže sestoupit, nemůže postoupit, nebo netlačí se tam. Takže sem přijede si zahrát, počasí nádherný, tráva výborná, no a ten fotbal jako, já myslím, že byl dobrý, byl i vzhledem, i soupeř se o to přičinil, hrálo se nahoru dolů, byl to otevřený fotbal, ale myslím si, že byl první poločas 1-1 byl pro nás neúspěch prostě. Já bych řekl, že to byl náš nejpodařenější poločas, úvodní poločas tady, a že kdyby jsme vedli o 2-3 branky, tak by se nám dejchalo líp. Prostě ty šance byly, my jsme nedali a soupeř v závěru nám vyrovná, najednou jdeme do kabin 1-1 a ne, že bychom se klepali, ale přece jenom nás to srazilo. No. Tak druhý poločas, chtěli jsme hrát pořád nátlakově, vytvořit si šance a dostat se do vedení, což se nám podařilo, ale pořád 2-1 nic neznamenalo a rozhodlo utkání, třetí gól rozhodlo. No. Prostě třetí gól to zabil a v závěru penalta, naše první penalta v téhle sezóně, tak to je taky rarita. Takže nakonec ten výsledek je veliký, si myslím 4-1, ale já bych řekl, že na počet šancí a tak, že asi zasloužený, ale rodilo se to těžce až v závěru. Prostě, no. Takže já řeknu velká spokojenost, 24 hodin jsme řekněme na prvním místě a konečně jsme dostali potlak Táborsko i Hradec Králový, který dneska vidí, že prostě konečně ten zápas budou hrát pod větším tlakem, než když měli 8-bodový náskok. No. Takže čtvrtý vítězství v řadě, ceníme si toho, ale pořád není vyhráno, pořád je spousta zápasů, ale v danou chvíli jsme spokojeni.